Hello. Hey, babe. What would you like to hear again? Are you ready? Now. Everybody, get ready. Cause here we go, rock steady. Are you ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Motherfuckers, go! Katapult. 15 euro. Nejdražší asi atrakce. Tady. Kinder Koutek je tam nejdražší. Jaká? Kinder Koutek. Tam, je tam ten vodní. Jo, a to stojí kolik? 20. Fakt to. A jim, že tam máš ten vodní. Myslím, že tohle je nejdražší. Ty králo. To je dvakrát tak obří než Vykovský. To je luxus. Ty vole, musí být šluchá. Kdyby to byl katapult za 15 euro. A touto atrakcí se s vámi loučíme z dnešního prátu. Nabídli jsme vám hlavně videa. Zajízdy. Projdu tentokrát. Mí rodiny si byli víc a frajdu. Máme tu konec? Konec jim. Jo, ale.